Ahoj, já jsem Oli a v tomto díle zakončíme povídání o kvantových číslech spinovým kvantovým číslem. To je tedy poslední z těchto čtyř a označuje se malým písmenem S. Spinové kvantové číslo vyjadřuje vnitřní moment hybnosti, případně se často mluví o takzvané určení rotace elektronu. No a v praxi to vlastně znamená to, že v jednom jediném orbitalu můžeme mít maximálně dva elektrony, ale s opačným spinem. To jste asi zvyklí kreslit tímto způsobem. To znamená, do sešitu se to většinou píše takto. Dva elektrony, každý se označuje šipkou a pokud jsou tedy dva, což je maximální jejich počet v jednom jediném orbitalu, tak jeden musí mít šipku nahoru a druhý šipku dolů. A to je proto, že elektrony mají tzv. Poločíselný spin a ten se tedy matematicky vyjadřuje pouze těmito dvěmi hodnotami. A to je plus jedna polovina a minus jedna polovina. Pokud si to vezmeme třeba, jak se zaplňují elektrony v orbitalech P. Orbital P je takzvaně třikrát degenerovaný, to znamená, máme tady jako kdyby tři různé prostorové orientace. A pokud budeme zaplňovat zcela tento orbital elektrony, které do něj vejdou, což je celkový počet 6, tak se poté používá a píše se to tímto způsobem. To znamená, první se zaplňují elektrony s jedním jediným spinem a poté, až začneme párovat elektrony s opačným spinem. Takže vznikají tzv. Elektronové páry. Pravidlo, které říká, že první zaplňujeme elektrony s jedním spinem a poté až párujeme, je tzv. Hundovo pravidlo. A tady jsem naopak použila, že v jednom orbitalu mohou existovat maximálně dva elektrony s opačným spinem. To je naopak Pauliho vylučovací princip. A toto je všechno, co stačí ke znalosti spinového kvantového čísla. Pokud vás zajímají ty ostatní, v předchozích videí jsem pokryla všechno vlastně k hlavnímu, vedlejšímu i magnetickému kvantovému číslu. Pokud vás chemie baví a chcete ji více pochopit, tak samozřejmě budu ráda, když mě budete sledovat. Takže dole subscribe a díky.